Někdy nám nemusí být počasí a říkáme si, co asi budeme fotit. V takových případech doporučuji se zaměřit na focení různých linií a tvarů. A to nám může pomoci potom se zlepšovat ve fotografii. A o tom bude dnešní video. Tak pojďte se mnou. Přeji vám krásné sobotní ráno. Dneska se nacházíme nedaleko Rusavy, tady na Ondřejovsku. S bratrem jsme se rozhodli, že se tady pojedeme podívat na nějakou vyhlídku, protože je úplně nezajímavá obloha, jelikož zase hlásili už 14 dnů nebo 3 týdny, že bude bez mraků, takže je to docela nezajímavé. Tak jsme se rozhodli, že tady přijedeme na Ondřejovsko a podíváme se tady na ty místní skály. Je to tady docela chaos, ale našli jsme si tady zajímavé kompozice. Máme tady asi 2 nebo 3, což se budu snažit vám to tady ukázat. Neříkám, že by to měly být nějaké úplně super fisher perfektní fotky, ale spíše se mi líbí, jak tady se pracuje, jak tady můžu pracovat s různými tvary. Tady, jak vidíte, tak mám tady první kompozici a hodně si tady zaměřuju spíše tady na ty kameny dole a tady na tu větev, která mi vlastně tady vede k tomu, tady tomu kmeni. Ono to rozlišení zase není úplně ideální, takže ta fotka bude trošku větší, než je to video, ale pro tu ilustraci to vypadá velice zajímavě. Vidíte, že mi to tady krásně vede tady ten kmen, nebo větev, která tady má takovou tu spáru, a vedím to krásně tady dolů do té levé střední části, tady tomu stromu. Tady mám balvany, které vlastně mi tady to není vidět sice, ale krásně mi to vede taky tady tou diagonální cestou přímo k tady té části. Je to velice jednoduchá fotka, není tam žádný chaos, není tam nic, co by tam nějak rušilo, protože tak jak je tady všude jinde chaos, tak tady tahle část té fotografie je taková čistější. Dal jsem si to na vertikální polohu, což chci, abych tam měl jak ty balvany, které mi tam vede ta linie, tak abych tam dostal docela i hodně tady této části těch stromů a tak dále. Druhou fotku zkusím dát na horizontální polohu, ale nemyslím si, že to bude tak perfektní, jako je tahle. Nic nevymýšlím, když jediné co, tak musím si dávat pozor na ostrost fotky, protože i když mám od toho cíle asi, dejme tomu 2 metry, nebo 1,5 metru používám širokouhlý objektiv, mám tam 17 mm, tak když se dívám na ten zadní displej, tak tady ta přední část je rozmazaná, pokud bych zaostřil sem. Pokud bych zaostřil tady, tak by zase byla rozmazaná tato část. Takže musím udělat minimálně 2 fotky s tím, že zaostřím sem a zaostřím sem. Je to spíše o tom si pohrát s tou krajinou a využít vlastně ty různé linie, ty fotky, které tam, nebo ty části, které tam jsou. Moc se mi tady líbí tahle část, což chtěl jsem trošku více zvýraznit, abych to dostal více do popředí. Takže vidíte, že tady ten kmen je trošku v pozadí a tady tohle je trošku v popředí. Takže tím, že je to blíž, tak vlastně já zvětším tady tu větev a bude taková dominantnější než tady ten kmen, protože ten tam mám jenom částečně, není ho tam moc. Takže mně se spíš líbí tady tahle část a tahle část té fotografie. Tak se pojďme podívat na tu fotku. Mám tady velký problém, že fouká, tak chvilku čekám, jestli přestane, abych ty lístky měl ostré, ale spíše se mi to nepodaří a budu to muset vyfotit i s tím rozmazáním. Což může být taky zajímavá fotka. Záleží na kreativitě a může se to líbit, může to být zajímavé. Takže pojďme na tu fotku a podíváme se dál.
Dneska je to o tom, že se připravujeme i na podzim, který už má nám klepe za dveřmi, takže hledáme i zajímavá místa, kam si budeme vracet, kde by to mohlo být zajímavě barevné, což teďkom tady, co mám před sebou, tak to bude úplně super na podzim. Takže tohle je jedno z míst, kam bychom mohli vyrazit, protože na podzim to bude tady úplně perfektně barevné a není lepší místa, než vyrazit do lesa, protože tam se to listy barevnými bude jenom hemžit. Takže musíme najít zajímavé kompozice a toho času bude méně, protože samozřejmě to slunce bude vycházet později. Takže my už budeme muset přijít přímo na ty místa a budeme muset vědět, kde se postavit a co budeme fotit. Takže teď mám tady před sebou zajímavou fotku. Nechci říct, že by to mělo být zase nějaká úplně super fotka, protože, jak říkám, na podzim by to mohlo být zajímavější, protože tady po pravé straně máme prostě jenom zelenou barvu, zelené listy, takže až tam bude víc barev, tak to bude mnohem zajímavější. A co se mi tady velice líbí, co mě úplně přitáhlo oči, tak je vlastně tady ta levá strana tady té fotografie. Ono to zas v tom rozlišení není úplně perfektně vidět, ale tady můžete vidět, že tady mám úplně vlevo, tady úplně na kraji mám tady spáru, která mi vede přímo tady pomaličku tady do té pravé části. A pak se tady jde navrch, přímo tady k tomu kmeni a vlastně tady té části té fotografie. Velice se mi tady líbí tady vlastně tento tvar, tady ten trojúhelník, protože není lepší kompozice, než do tu fotky dát nějaké linie a nějaké tvary jako trojúhelníky a podobně. Takže velice, velice jednoduchá, kompozičně velice jednoduchá fotka. S tím, že vidíte, že mám objektiv velice blízko tady k tomuto, k té spáře, tady té díře mezi těmi balvany, tak se mi to velice, velice zalíbilo. Je to velice čistá, jednoduchá fotka, nic mě tam neruší. Jediný problém je, že tady, jak je ta zelená část, tak je to vlastně taková mrtvá část, kde toho moc není a nic se tam toho neděje, ale na podzim to bude úplně, úplně super. Takže se těším, až přijde podzim, až nám to začne žloutnout a jestli sem zavítáme, tak to bude úplně perfektní fotka. Co se snažím, tak vždycky, když fotím, tak a najdu si nějaké to místo, tak je důležité se podívat na tady ty rohy, jestli tam nemáme nějaké nepříjemnosti, které by nám rušilo celou tu fotku. Takže musíme předtím, než zmáčkneme spoušť, tak se určitě podívat na ty rohy, jestli to tam není nějaký problém, jestli na vrchu nejsou nějaké bílé fleky, jestli tady nejsou poházené nějaké klacky, které by tam nepatřili, nebo nějaké odpadky a tak dále. Což v lese je docela problém, že těch poházené klacky a tak dále spadené je docela hodně. A hodně lidí jsou takový nezbedníci, takže tady pohazují různé odpadky, flašky a tak dále. Tady jedna je přímo ve spáře mezi těmi skalami, takže tam je prostě flaška vodky a tak dále, což je docela škoda, jako to nepatří do lesa. Takže fakt to musíme potom vyčistit, tu scénu, abychom tam neměli nějakou neplechu. No a potom se musíme hlavně dívat a soustředit se na subjekt, světlo, expozice, kompozice. To jsou nejdůležitější části vlastně celé té fotografie. Tady je to docela jednoduché, protože světlo máme takové ploché, jelikož slunce sice už dávno vyšlo, ale je tady někde za kopcem, takže nám to tady vůbec nesvítí. Takže máme to takové ploché. Možná, že by trošku světla tady na ty skály by nebylo úplně špatné, ale můžeme si trošku maličko pomoct v postprocesu. Co se týče subjektu, tak mně se nejvíc tady líbí prostě tady ten tvar, tady ten trojúhelník tady s tím kmenem. Tahle část je sice trošku mrtvá, ale jak říkám, na podzim to bude super.
Expozice je jednoduchá, je v 11, protože tady není žádný dynamický rozsah velký, tak nemusím používat žádný bracketing nebo podobně. Mám nasazený polarizační filtr, abych odstranil nějaké odlesky. ISO nechávám na stovce a čas se mi dopočítá, protože fotím na prioritu clony, takže nemusím tady nic vymýšlet s expozicí. Pouze jediné, co, tak, že jsem nasadil ten polarizák, abych tam odstranil ty odlesky z těch listů. Jinak nic výrazného. No a co se týče kompozice, tak to už jsme si řekli. Když se pojďme podívat na tu fotku a ještě tady se kouknem vlevo, tam bratr říká, že tam jsou nějaké břízy, tak se půjdu podívat tam. Máme tady před sebou poslední kompozici, tuhle musím trošku zrychlit, protože už mi dochází baterka a za druhé už musíme valit domů. Teď tady není žádná příprava na podzim, protože mi se tady spíš líbí tady ta skála, je tady posazená, je to tak pěkně z vrchu, tak pěkně do toho údolí. A tady v tom údolí, vlastně ono tady starýma, tak i z té levé, i z té pravé strany mi to tak pěkně sváží, tady tak dolů, tady do toho, tady na ty břízy, které jsou takovým údolíčku a beru je jako hlavní subjekt, dominantní. Je to takové zajímavé v tom, že vlastně máme tady různé mechy, zelené mechy na těch skalách, takže to není jedno taková jednolitá taková barva, ale máme tam takovou doprovodnou barvu, která mi to krásně doplňuje. A tady ty břízy tam jsou velice pěkné. Velký problém mám s tímhle, s touhle částí, kde tam mám v tom výseku, tam mám bílý flek, takže to nebude na té fotce vůbec vypadat pěkně. Ale udělám trošku podvod a zkusím tam dát slunce v postprocesu. Nějak to tam zabuduju, aby to tam nějak vypadalo zajímavě. A samozřejmě v tom postprocesu potom, jak tady bude to sluníčko, tak se budu snažit, aby vlastně tady tohle tahle část té fotky byla tím sluníčkem osvícená, aby to tam nějak pěkně zapadalo, aby to nevypadalo, že jsem to tam jenom tak doplnil. Omlouvám se všem, kterým se nelíbí, že by někdo v postprocesu musel nějak doplňovat fotky o umělé části, ale někdy je to důležité. Už nemám moc času, takže pojďme se podívat na tu kompozici. Je to velice jednoduché, je to jenom o těch skalách a o těch stromech, takže pojďme se podívat na fotku. Ale pro dnešek už se s vámi musím rozloučit. Mějte se moc pěkně a já se zase na vás budu těšit příští týden. Čau. Napište mi do komentáře, zdali šáhnete někdy po retuši v podobě výměny oblohy nebo přidání slunce, nebo jste úplný odpůrce.